Dobrý den, jmenuji se Martin Pílek a věnuji se rodinnému finančnímu poradenství. V rámci těchto krátkých videí chci představit základní témata, která se rodinných financí týkají. V prvním díle se zaměříme na otázku, proč je nezbytná důchodová reforma v České republice. Jak vlastně funguje důchodové zabezpečení občanů České republiky v současnosti? Představme si to jako situaci, kdy stát vybírá peníze od pracujících občanů na sociální pojištění a financuje z nich důchodce. Je to systém, kdy mluvíme o tzv. Průběžném systému financování důchodů. To znamená pracující, živí důchodce. Aby tento systém fungoval, je potřeba, aby dostatečný počet pracujících živili jednoho důchodce. To znamená, počet pracujících musí být vyšší než počet důchodců. Tento systém ještě v roce 2000 zhruba fungoval. V té době byl poměr pracujících versus důchodce 3:1. Díky tomu, že nám populace stárne, to znamená v podstatě pozitivní trend, kdy se stále dožíváme vyššího a vyššího věku, tak se ta situace v průběhu času změnila následujícím způsobem. Jen do roku 2012 klesl počet produktivních, to znamená pracujících, versus jeden důchodce na poměr 2,5:1. Jenom tento pokles o půl pracujícího jedince znamenal pro státní finance to, že každý rok se stát musí zadlužit částkou 40 miliard korun na to, aby ufinancoval současného důchodce. Díky tedy stárnutí populace, díky tomu, že se všichni dožíváme vyššího a vyššího věku a že v důchodu trávíme více a více času, tak se nám poměr změnil od půl člověka na 2,5:1. 2,5 pracující živí jednoho důchodce. Ten systém se pomalu začíná hroutit. Díky tomu, že už víme, kolik je narozených dětí a víme, jak to bude vypadat v budoucnu s počtem pracujících versus důchodce, tak také víme, že se nám ten poměr změní zhruba 1:1. To znamená, jeden pracující bude živit jednoho důchodce. Představme si to jako situaci, kdy v podstatě zhruba v současných cenách ti, co pracují, posílají polovinu svého příjmu pouze na to, aby ufinancovali z jednoho důchodce. Jak bude v takové situaci vypadat státní penze s velkým otazníkem? A my už v současnosti víme, že ten poměr klesne do roku 2042 na 1:1. Jediná cesta, jak se proti této situaci zabezpečit jako odpovědný jedinec, je spořit si na důchod sám. To znamená vytvářet si vlastní rezervy. O tom, jaký finanční produkt využít pro financování úspor na vlastní důchod, se budeme bavit v příštím díle. Přeji vám příjemný den.